Ještě jednou vás vítám na dnešní akci 20. výročí odpádu železné opony, kterou pořádá zastoupení Evropské komise v České republice. Já bych ráda přivítala ve stanu zastoupení Evropské komise v Českých Budějovicích studenta místního gymnázia Patrika Krofta. Ahoj. Dobrý den. A Patrik se nám přišel dnes představit do našeho stanu v dobovém kostýmu. Tak já bych se tě možná zeptala, Patriku, co jsi se dozvěděl o tom, komu patří tento kroj a co to vlastně byla organizace, kterou tento kroj reprezentuje? Toto je klasický pionýrský úbor. Pionýři, to bylo sdružení, které sdružovalo děti, které mělo silný komunistický podtext a cílem bylo vychovat správné budoucí občany, soudruhy socialistického Československa. To je pan Marx a pan Engels. Přeskočíme tohleto pána, protože toho se řekneme naposled. A tohle je pan? Přesně tak. A tohleto? Je Vladimír Ilič Lenin, přesně tak. Patriku, je vidět, že jsi se hodně načetl a hodně toho víš a řekni nám, proč vlastně ty zrovna dnes máš na sobě tento kroj? Protože my si dnes na našem gymnáziu na České připomínáme výročí 20 let tak, že jsme uspořádali jeden den v totalitním světě, kde byly různé besedy, přednášky a také hudební vystoupení týkající se právě totalitního období naší země. Proč si myslíš, že je důležité, aby dnešní mladí lidé, tak jako ty dnes, si připomínali symboly totalitního režimu, jako byla třeba pionýrská organizace? Já bych odpověděl motem toho našeho dne v totalitním světě a to, že ten, kdo nezná svou minulost, je donucený opakovat a protože ta minulost byla těch 40 let a nejen těch 40 let hodně negativní, tak proto si myslím, že je třeba si zopakovat, aby už se to nikdy neopakovalo ve skutečnosti tak, jako to bylo. Komise v České republice si klade za cíl přiblížit vám ty jednotlivé, drobné, někdy větší projekty, co to konkrétně znamená pro občana České republiky, pro podnikatele, pro instituce, pro studenty a pro další. A možná, že bych tady měla zdůraznit, že my sice jako zastoupení sídlíme v Praze, ale tady přímo u vás v Českých Budějovicích působí naše středisko Europe Direct, na které se můžete obracet s konkrétními dotazy třeba na studium, na práci v zahraničí, v státech Evropské unie a na další projekty.